Že to zase tady děti mají z toho určitě radost. Vítám vás tady na galerii na Radnici, na Městském úřadě, kde dneska slavnostní vernisáži zahajujeme výstavu. Tuhletu výstavu pro vás připravila jako kulturní agentura ve spolupráci právě s mateřskou školkou a s městem Rožnov. Já bych chtěla přivítat hosty, starostu s manželkou pana doktora Kubína, pana místostarostu, pana Vychodila a samozřejmě ty nejdůležitější dneska paní učitelky a paní ředitelku mateřské školy. Jsem moc ráda, že vás můžu přivítat na naší výstavě, která prezentuje práci našich 3 mateřských škol, mateřské školy u Kostela, v Tylovicích a na Horních Pasekách. Protože naše historie je poměrně krátká, jako společné zařízení jsme vznikli až v roce 2001. Dovolte mi, abych se krátce vrátila do trošku dávnější historie. Možná, že málo kdo z vás ví, že mateřská škola u Kostela je vlastně přestěhovaná z budovy na Bezručově ulici, kde dneska sídlí Městská knihovna a kde byla vůbec první mateřská škola v Rožnově, která zahájila svůj provoz již v roce 1939. V 80. letech se město rozhodlo přestěhovat mateřskou školu do centra města, protože v tu dobu vlastně předškolní zařízení v centru města chybělo a na téhle straně Bečvy byla vlastně jenom mateřská škola v Tylovicích. Takže si myslím, že to bylo docela prozíravé rozhodnutí a my jsme tam velice spokojeni a musím se přiznat, že už budeme příští rok slavit vlastně 20 let provozu školky u Kostela. Také mateřská škola na Horních Pasekách zahájila svůj provoz již v roce 1965 a v Tylovicích v roce 1966. Takže máme za sebou jednotlivě docela bohatou historii. A teď se vrátím trošičku k té společné. Vznikli jsme v roce 2001 jako společné zařízení 3 mateřských škol. Objemově, co se týká počtu tříd těch nejmenších vlastně v Rožnově, protože jsou to 2 dvoutřídky a 1 jednotřídka, ale myslím si, že se to neodrazilo v žádném případě na kvalitě naší práce, ba naopak, protože se snažíme nabízet dětem spoustu rozmanitých aktivit. A jednou z těchto aktivit je také naše partnerská spolupráce s mateřskými školami na Slovensku a v Polsku. Tato vznikla vlastně z partnerství měst Rožnova pod Radhoštěm, což je polský Šrem, a Slovenská Považská Bystrica. A také část naší výstavy je věnována vlastně prezentaci našeho mezinárodního projektu této spolupráce. Já bych chtěla při této příležitosti poděkovat všem rodičům, kteří se zapojují aktivně do činnosti našich mateřských škol, protože je spousta aktivit, které bychom bez jejich pomoci nemohli dělat, nebo aspoň ne v takovém rozsahu, jak bychom chtěli. Já bych chtěla také poděkovat na tomto místě kulturní agentuře, která pro nás tuhletu výstavu připravila v podstatě, i když veškeré podklady jsme samozřejmě připravili my, ale myslím si, že se nám to společnýma silama podařilo a že výsledek je víc než pěkný. Teď jsem se pochválila trošku sama, ale doufám, že to tak zhodnotíte třeba i vy ostatní. No a musím vzpomenout teda i město Rožnov, které nás vlastně finančně zajišťuje a doufám, že i do budoucna teda bude. Přeju vám spoustu příjemných zážitků při zhlédnutí té výstavy a doufám, že jedním z těch zážitků bude potom ještě pokračující vystoupení našich hostů, děvčátek ze základní umělecké školy, které nám ty naše zážitky tady trošičku doufám zpříjemní. Děkuji vám. Hezké odpoledne, vážení rodiče, milé děti a vážení přátelé. Já si myslím, že tady bylo všechno řečeno. Taková historie už tady byla řečena paní ředitelkou. Já si myslím, že tady bylo obrovský kus práce odvedeno. A když už teda paní ředitelka Věra Pokorná hovořila tak trošku o sobě, tak já bych chtěl poděkovat celému kolektivu, speciálně jí, která ho vedla a která tady 3 dny se svými kolegyněmi spolupracovala, když vím, že ty poslední 3 dny vrchol tohle ledovce práce, protože ta historie je zachycená na těch výtvarných uměleckých věcech, kterým tady já říkám, je určitě záslužná práce. A to poděkování patří paní ředitelce, protože ten školní rok neměla lehký ten vstup do letošního začátku školního roku, protože jistě víte, že v mateřské škole na zahrádách probíhá velká rekonstrukce a díky skluzu firmy, která to dělá, tak musela řešit daleko těžší věci, jako zajištění provozu, zajištění stravování a se to asi hodně navrbilo, takže o to více
je třeba tuto záslužnou činnost ocenit. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste přišli, nebudu zdržovat, podívejte se na to výtvarné umění, které tady je. Sice říkala Lenka Vyčarová honosně v naší galerii, já tomu říkám chodby a prostory, které se takto využívají, ale myslím, že ten nápad byl určitě velice dobrý, protože tady prochází mnoho a mnoho lidí každý den, ať už dobrovolně, nebo že musí přijít asi nějakými povinnostmi a tím pádem to zhlédne spousta lidí, kteří by jinak tyto věci v normální galerii vůbec neviděli, což je taky chvályhodné. Takže ještě vám děkuji za to, že jste přišli a přeju hezké zážitky při prohlídce.